Snídaně. Op. No, co se perete? Co se perete? Co? Na mé kolegyně taky ne. Teda ty seš vypapalá, ty seš vypečená, ty si to všechno vzala. Už nebude? Máš zelený plíčka na za uchem ty. Tak ahoj, pěkný den. Pozdravujte Johanku za mě v kouzelném krámku vašem. Až tam přijedete, tak tam začarujte. Pošlete jí něco hezkýho ode mě, třeba jezerní perlu, jestli nějakou takhle vyhrabete, vyďobec